Ahoj. Tak jedu tady na ostrovek, dlouho jsme tu nebyli. Jedu tam trošku připravit, protože Pišta je v práci a až přijede z práce domů, tak bude muset nakrmit papoušky a veškerou tu zvěř, co tam má, a přijede za mnou. Tak já to tam trošku nachystám, koupil jsem takovej srp, nebo kososrp skládací. Tak nějakou tu trávu, co tam bude, zkusím s tím trošku posekat, no tam bylo hezčí. Říkám, vlastně letos jsme tam ještě nebyli. Vidím, jak to tam vypadá. Tak jedem. Tam jezdí traktor s bránama. No, tak koukám. Tráva je vysoká, ale je to takový polehlý, takže snad to půjde dobře sekat. Zarostlý je to dost, no. To ohniště je teda zarostlý fest. To se musí nechat. Tak to je hodně teda. Džungle. V alumatce mám schovaný křídla naložený. Tak se to neskazilo, to vždycky drží chládek z lednice. Tady máme ten stroj. Stalo to pár korun. Ostrý je to pěkně. Tak snad to půjde. Tady jsou naše dva flechy, kde vždycky spíme s Pištou. On tamhle. A já tady. Tady to ještě budu muset vysekat. Aspoň tu cestičku a pod hamaky. No jinak tady už jsem udělal. Aspoň kolem ohniště. Když ta ještě přiveze hrábě, protože my jsme tady měli jedny, ale asi nějaký dobrák si je půjčil a už je nevrátil. Přitom to byly takový starý, rezavý, nevím, no, asi se mu hodili. Tak to tady ještě trošku dočistím. Vstal jsem žízeň, tak se napiju. Ale liška tamhle. Na zdraví. Tamhle někdo jede. Už je tu Pišta. Já jsem tady ještě sekal, proto jsem tak udýchaný. Jsem to tady ještě pročistil. Ještě se to schrabe. Tady jsem teď vysekal místo, cestičku k hamakám. A tady ještě vysekám parkoviště. Ahoj! Krásná cesta. Ještě stůj, musím vysekat parkoviště. Good morning.
Rosnička nás straší, že od 11 do 2 do rána mají být bouřky 95 a 100%, takže asi něco fakt přijde. Snad nám to neodfoukne plachty. Vidíme.